Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 20 a začneme prvním cvičením. Pojďme si přečíst zadání. Tak společně. Porovnej pomocí matematických symbolů. Menší, větší, rovná se. Podíváme se na animaci, jak to máme udělat. Tak co se nám nejdříve objeví? Něco, že budeme porovnávat. Tak, na obou stranách porovnání se staví krychličky nad sebe. Kolik pak jich je? 8 na obou stranách. A na pravé straně přibyla desítka, takže je jasné, že 8 je menší než 18, protože tady je o desítku více. Co dál budeme porovnávat? Na obou stranách tohle už jsou desítky a teďka přibývají jednotky. Takže jedna desítka a kolik jednotek? Osm. Takže osmnáct, ale pozor, na pravé straně ještě přibyla jedna desítka. Takže je tady více desítek. Osmnáct je menší než dvacet osm. Nyní porovnáváme 10, 20, dvě desítky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na obou stranách máme 28 a nic se neděje, takže se rovná. 28 rovná se 28. A další porovnání. 10, 20, 21, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 3 desítky, 30. A co se bude dít dál? A pozor, tady jedna jednotka ubyla, takže jenom 29. A tady je více desítek. 30 je větší než 29. Takže tady máme. Přehled všech příkladů, které jsme si ukázali. Vracíme se do cvičení. No a vlastně to byla veliká nápověda. Takže prosím, přerušte video a toto cvičení vyřešte samostatně. Tak, a nyní se podíváme na řešení. Bylo to pro vás jednoduché. 8 je méně než 18, protože tady je o tu jednu desítku více. Tady není žádná desítka. Pozor, tady jste porovnávali 18 a 28. Ono stačí se podívat nejdříve na ty desítky. Tady je více desítek, jsou dvě, no a v tom případě toto číslo musí být větší. 18 je méně než 28. Tak, pojedeme. Porovnáme počet desítek, stejné, podíváme se na jednotky, stejné, 28 rovná se 28. Porovnáme desítky a už dále musíme jít, protože 3 desítky je více jak 2 desítky, i když je tady sebe více jednotek. 30 je větší než 29. Máte? Výborně, takže jsme začali porovnávat větší čísla.